Dobrý večer u politického stand -upu. Ale ne, já už to budu dělat jako trochu nepoliticky. Souhlasíte, trochu nepoliticky. Vyberu si politický téma a budeme mluvit i o jiných věcech. Prostě stand-up, Tak teď zapomeňme, politický standupy jsou to moje standupy. Tak, ten první, ale to se musím jako dotknout politiky, olympijský hry, jo. Mě teď strašně točí ta debata, jestli Rusáci můžou nebo nemůžou na Olympiádu. Fakt mě to hrozně točí. Víte proč? Protože ta Olympiáda, jako v Paříži, což je výkladní skříň kapitalistického světa, obrovská aglomerace, skoro 20 milionů lidí jedno z nejbohatších měst světa, hlavně jako nejnavštěvovanější. Kdo nebyl v Paříži, prostě není. Každý musel aspoň jednou v životě do Paříže. Když jste nebyl v Paříži s manželkou nebo partnerkou a nebyli jste u vítězního oblouku třeba, nebo, nebo v, já nevím, ve čtvrti La Défance, nebo, nebo v některém z muzeí, nebo nebyli jste v latinský čtvrti na večeři, tak to prostě je blbě, jo? A v, týletí, v tomhle velkoměstu, velkoměst, jo, jehož význam je srovnatelný s New Yorkem, nebo jsou stejně, Paříž a New York. Mimochodem i ten, prv, prv ten lítal z Paříže do New Yorku. Jo, to, je takhle. Jo. Jsou dvě světové velkoměsta, Paříž a New York. Možná Londýn jo, se k ním může blížit. Tak, a tam mají být olympijské hry a rusové tam mají jako závodit. Ty žvásty, který Odůvodňují nebo obhajují účast těch Rusáků, jsou sportovci za to nemůžou. Oni nemůžou za to, jakou mají vládu. Jo. A olympijské hry jsou vrcholem přípravy každého sportovce. A kdybychom jim vzali tu možnost soutěžit na olympijských hrách, celá řada z nich už je dalších olympijských her ve sportovním věku, nedožije chudáčku. Tak já na to říkám, běžte s tímhle do prdele. Jo, běžte s tímhle opravdu do prdele. Protože nikdo nenutí nikoho reprezentovat stát. Jo. Když vás vyberou do státní reprezentace, tak vy reprezentujete stát. A ta politika e, s tím sportem svázaná je a vždycky byla. Jo. Vemte si, že východní Němci takhle soupeřili ze západníma. Jo. Východní Němci chtěli ukázat světu, že jsou lepší než západní Němci. Jo. Ve všech oblastech uh, života, ekonomiky, společnosti, kultury bylo naprosto zřetelné, že to tak není. Že jo? Tak srovnejte si Mercedes a Trabant, tak to bylo jako viditelný a oni proti tomu šli, že to je jenom jako fake, že to takhle není, že mají taky žigulíky a tak a v Trabantech to není, ale lidi, že se mají líp. Jo? Takže vymysleli jako obří dopingový program, aby nadopovali a z těch svých sportovců udělali monstra jenom proto, aby ukázali, že socialistický stát je lepší než ten kapitalistický. Ty sportovci se, se, v tom svezli, ale upřímně řečeno, taky je nikdo nenutil k tomu brát doping. No, kdyby ho nebrali, tak by nebyli ve státní reprezentaci Německé demokratické republiky. Takže taková obrana Německá demokratická republika byla špatná a sportovci chudáci byli dobrý, to není pravda. Jo, to není pravda. Pokud jste v tom programu nechtěli jet, tak jste v tom jet nemuseli. Akorát jste nemohli reprezentovat stát, Německou demokratickou republiku. Herr Svix, dovedete si představit, že nějaký chartista chtěl reprezentovat Českou, Československou socialistickou republiku? No samozřejmě, že nechtěl. A reprezentovat tuhle chvíli Rusko, Ruskou federaci, která vede de facto. Válku proti celému civilizovanému světu. Já vím, že Senegalcům je to někde a Číňani se na to jako dívají z vejšky a mají z toho srandu, to je možný, ale naprostá většina civilizovaných států Rusko odsuzuje. A v této době přijmout státní reprezentaci musí znamenat, že musím počítat s tím, že jsem ne nejsem vítanej. Jo. Prostě takhle je. A představa, že Rusáci půjdou na Olympiádu, musí znamenat, že víme, že tam nepojdou Ukrajinci. Jo. A podle mýho soudu by tam v takovém případě neměli jet ani, ani reprezentanti ostatních států, jo, protože reprezentují svoje státy, tak není možný, aby státy Evropy posílaly miliardy dolarů, miliardy euro na pomoc Ukrajině. Měli jsme tady miliony uprchlíků, o kterých se staráme. Jo. Každý večer jsme koukali na zprávy, kde vraždí lidi, kde bomby letí na panelák v Kijevě nebo Bachmutu nebo někde jinde a pak se dozvídáme jenom, že tam umřelo jenom 10 dětí a mohlo tam jich umřít 50, jo, nebo 100, nebo 200. A současně jsme soutěžili naši státní reprezentanti, státní reprezentanti, soutěžili s rusákama. To prostě není přijatelný. Prostě to není přijatelný. Sorry, nejde to. Jo, naši ministři, reprezentanti našeho státu, taky kurňa fix nejednají s ministrama Ruské federace. Nevím. Já mám prostě problém, aby český ministr kultury teď jednal s ruským ministrem kultury, byť by šlo o operu, která s politikou nemá nic společného. To prostě nejde. Já si prostě nedovedu představit, že Ukrajinec bude stát v soutěži v šermu proti Rusákovi. To prostě nemůžeme připustit. Nebo v boxu. To prostě nemůžeme připustit. Nebo ve střelbě. Jo? Tak hele, bude střelba na skate. To je takový, jak vypustí ty holuby hliněný a teď se to snaží trefit. Tak jako bude to tak, že Rusáci s Ukrajincema budou soutěžit, kdo je lepší ve střelbě. A pak to ta propaganda bude říkat. Ha! Rusové vyhráli ve střelbě na skate a na Ukrajině taky vyhrajeme, protože líp střílíme. Hele, be bez legrace, jo? každý, kdo bude podporovat účast ruských sportovců na olympijských hrách, je podporuje a každý, kdo bude vysvětlovat ty hovadiny o tom, že to politika do sportu nepatří a tak je normální kolaborant. Tak a teď další věc, abyste si nemysleli, že těm Ukrajincům vyloženě straním, jo? Tak teď objektivně do nich najedu, jo. Dneska eh, americký prezident přijel do Kyjeva. Což je významný signál, jo, protože uh, americký prezident nejezdí jen tak někam. Jo. On se tam dostal nějakým, dostal nějakým obrněným vlakem, protože logicky Air Force One by mohl být napaden, jo, tak uh, se tam dostal obrněným vlakem. V době, kdy byl v Kijevě, se rozezněly ty sirény protiletecký. Rusáci samozřejmě říkají, že to bylo předem domluvený s Putinem, a že Putin se zavázal, že mu neublíží, nebo žádné rakety, a Ukrajinci, že dělají hrdiny z blbosti, protože to bylo domluvený s Putinem. Nevím, jo. A samozřejmě, že to je významný signál, že jako spojenectví. Civilizovaného světa Ukrajiny je pevný. Jo, že se Putin přepočítal, přepočítal, to je super. Akorát teď ten komentář. Jo, já se tady nechci dojímat. Mě by zajímalo, jak dlouho tam Zlenský vydrží. Jo. A protože jeho úspěchy na mezinárodním poli jsou čitelný, Jo, On má opravdu teď gloriolu světového vůdce, který bojuje za svobodu. Akorát každý vůdce v demokratickém světě je někým zvolený. Jo. Donald Trump si taky myslel, že bojuje za svobodu a spravedlivý svět a oni ho potom nezvolili. Jo? Což on vůbec nedokázal pochopit, že prostě někdo si mohl dovolit ho nezvolit, protože on je přeci geniální vůdce, tak ty volby nikdy neuznal. Jo? A dodneška se cítí prezidentem Spojených států. Jo. Říká, že je prezidentem Spojených států, že to je podvod celý, a že a jim bude znova, až uplyne funkční období Joea Bidena, pohodě. Nevím. Moje otázka, aby toho Zelenského zvolili, Voldimira Zelenského, jo? Protože, protože jo. já, já dám takovou jako úvahu, za kterou mě asi budete kamenovat. Ukrajina měla dlouhodobě problém s reputací. Jo? Nejdražší byty v Londýně a v New Yorku v hodnotách. Pff, stovek milionů dolarů. Jo. Skupovali ukrajinský a ruský oligarchové, mezi nima nebyl žádný rozdíl. Jo. Ten způsob zbohatnutí těch oligarchů jo, nebyl nějak zvlášť rozdílný mezi rusákama a Ukrajincema. To prostě byli lidi, kteří měli svoje cestičky ke státu. Získali nějaký práva na těžbu nebo výrobu něčeho regulovaného, nafty, benzínu, těžbu ropy, niklu a takovéhle věci, uhlí, a na tom vydělali obrovský prachy. Jo. Mimochodem víte, že jeden z těch největších oligarchů, Ihor Kolomojský byl svýho času spolumajitelem televize Nova, toho CMI. Když byl majitelem ten Ronald Lauder, tak on tam byl akcionářem. Jo. To, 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 to CMI, tehdy provozovalo televizi Nova, i televizi na Ukrajině. Jo. Takhle to bylo. Jo. Tenhle ten Ihor Kolomojský teď uh, asi se vyhnul vazby, ale určitě... Uh, Určitě byl prohledáván policií, teď ty jeho rezidence, byty a tak a byly hledány důkazy o korupci. Mimochodem ten Kolomojský je vlastně stvořitelem Volodymyra Zelenského. On udělal ten pořad prezident, jo, ten seriál, kde on se strašně proslavil. Právě proto, že se bude bojovat proti korupci. Jo. Ta televize patřila tomu Kolomojskému a Volodymyr Zelenský byl vlastně tváří toho nejvýznamnějšího seriálu, který se v tom v té politice, v té vysoké politice tam stal fenomenem. Ty lidi tam byli strašně naštvaní na tu korupci, jo. Strašně. Úplně stejně jako u nás, když vletěla, policie na úřad vlády za do Petra Nečase. Za všechny špatnosti Ukrajiny vinili skorumpovaný politiky a ty oligarchy. A ten Ihor Kolomojský tomu šel naproti a stvořil Volodymyra Zelenského, což byl herec, který dal dohromady to uskupení kvartal 95, myslím, a to bylo umělecké uskupení, ale pravou, pravý věhla získal opravdu v tom televizním vysílání Ihora Kolomojského. Teď se rozkmotřili, protože ten Kolomojský se dostal do hledáčku policie. Proč o tom mluvím, jo? Mluvím o tom, protože Volodymyr Zelenský byl uh, zvolený jako odpor lidí vůči korupci. Jo. Oni v něm viděli toho, koho hrál, jo? toho bojovníka proti korupci a za spravedlnost. Toho v něm viděli, jo? je to stejné, jak kdybyste prostě uvěřili, já nevím, Evě Burešový, jo? Nebo, nebo Jiřímu Bartoškovi, nebo, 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 Ivanu Trojanovi, prostě uvěřili tu, tu roli. Jo? V, tý, v tom zoufalství, že malý ukrajinský člověk nic nemůže, protože všechno je skorumpovaný, protože všechno je zařízený, a kdo nemá peníze, tak, tak, tak se dostane do soukolí, který prostě musí přijmout. Tak něm viděli nějakou naději. Já nechci teď být sladkobolný, jo, ale korupce na Ukrajině byl dlouhodobě problém, stejně jako v Rusku. jo. To, to je jasný. To si ne, nezabírejme oči předtím. Volodymyr, to je Ihor Kolomojský. bývalý spolumajitel televize Nova, jeden z nejvýznamnějších uh, uh, ukrajinských oligarchů, tvůrce uh, televize, která proslavila Volodymyra Zelenského a Nějakým řízením osudu z něj udělala uvěřitelného bojovníka proti korupci. Jo. A teď jako opravdu to tak je a můžeme si říkat, že tohle si ještě soukupe zapomněla, tohle si zapomněla, tohle si neřek, To je pravda. Oni už přátelé nejsou. Kolomojský se dostal do hledáčku policie. Stejně cel jako celá řada státních úředníků. Jo. A mě na tom zaujala jedna věc. Jo. Byl zatčen náměstek ministra obrany. Ano, Ihor Kolomojský. No, velká ryba i ve světovém biznisu. Jo? To jsou lidi, jejichž majetek je ve stovkách milionů dolarů, ve stovkách miliardách dolarů. Jo? A přitom e, průměrný Ukrajinec samozřejmě má majetek v hodnotě stovek dolarů. <laughs> Nikoliv stovek milionů, ale stovek. A pokud Kolomojský počítá majetek v hodnotě miliard dolarů, no tak Ukrajinci počítají majetek v hodnotě tisíc dolarů. Jo? Takhle to prostě je. Jo? A zpátky, mě zaujal, že byl zatčen náměstek ministra obrany za podezření z korupce při nákupu potravin a zásobování vojsk. Jo. A to si myslím, že je hrozně nebezpečný, jo, protože lidi si to pamatujou. Zelenský byl zvolen jako ten, který, který pomůže těm lidem, jejichž majetek je teď ve stovkách, mlndo, stovkách dolarů a ne ve stovkách milionů dolarů. A, a jestli ty Ukrajinci budou vidět, že jako umírají po tisících, po statisících, že ten, kdo odnese tu válku, jsou oni a krade se i při zásobování potravinama, tak to smete toho Zelenského úplně spolehlivě. Biden, ne Biden. Tak a když jsme u té korupce, jo. Hele, pamatujete si, jak jsem říkal, že nejedlí a Vratislav Minář a Jaroslav Tvrdík, Uh, jsou takový jako privatizéři státní moci, jo? že ten princip byl relativně jednoduchý. Použijeme prezidenta republiky, jo? jeho vliv, jeho uh, ješitnost k tomu, abychom ho obchodovali. Jak se to dělá? Čína uh, chce být přítomná uh, v Evropské unii a chce tady jako posilovat. Jediný, kdo je ochotný se s ním bavit, je Miloš Zeman. No tak. Uh, uděláme ho, přesvědčíme ho o tom, že budeme jako vstupní brána do, pro investice do České republiky, ubezpečíme ho v tom, že v Číně je brán jako jediný významný světový státník a že stoupí do historie a mezi tím si to nějak zobchodujeme. Co z těch slibů, těch miliard dolarů, stovek miliard dolarů, myslím, že říkali, že sem přijde 100 milionů, 100 miliard dolarů toším z Číny, no tak nezbylo vůbec nic. To prostě takhle je. Úplně stejně to bylo s Ruskem. Co si kde fakturovali, hoši, jo, co kde se skrylo, jo, za provize, co kde se skrylo uh, v majetku, to snad jednou bude uh, řešit policie. A Miloš Zeman ve své nabubřelosti, si myslel, že opravdu je jediný rozumný státník, který ho přijmou v Kremlu a v Pekingu, jo? protože chtějí naslouchat jeho myšlenka. Je, jestli něco jako opravdu Putina Číňani nechtěli je naslouchat myšlenkám Miloše Zemana, ale chtěli ho použít. A Vráťa s Járou a Martinem, to znamená nejedlí tvrdík a minář, to chtěli zobchodovat. Já jsem tady říkal, že mi tohle modus operandi s těma Číňanama strašně připomínalo, akci minář do Kataru. Jo? Oni ho vyfotili při cestě business třídou do Kataru, nějaký Čech ho vyfotil, v letadle, kam letěl s nějakým chlapíkem jménem Svoboda a bylo to podezřelý. Oni se pomateně snažili jako vysvětlit, že tam šel předjednávat dodávky plynu nebo co. Prdlajs <laughs> chtěli zopakovat před odchodem Miloše Zemana modus operandi z Číny. Jo? pozvali opravdu katarského emíra, to jsem říkal já, pozvali katarského emíra sem v době, kdy tady bylo to, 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 jednání těch světových lídrů a nakecali mu, že, že tady bude jednat se světovými lídrama jo, a že je tady zvaný. Jo. No, světoví lídři se dohodli, že ho vidět nechtějí, ten katarský emír se nakrknul a odjel pryč. Jo. A já jsem říkal, že celá tato akce, byla jenom fakturační akce nejedlýho tvrdíka a mináře, úplně stejně jak s těma Číňanama. A když jsem to říkal před dvěma měsícema, tak mi nikdo nevěřil. A teď to respektovaný novinář Janek Kroupa napsal na seznamu. Katar si otevřel vrátě a řeší peníze. To říkal Jaroslav Tvrdík. Ten člověk, který jako řídí slávy, což je poslední čínský podnik tady, <laughs> V České republice, který tady vypráví, že svůj život teď obětoval sportu, že je čisté jako Lilie a moralizuje různě. Jo? Kolik má dostat ta, ta fotbalová asociace za práva a jak je, jaká je morálka při rozhodování jako fotbalových rozhodčích a tak dále. A přitom Katar si otevřel vrátě a řeší peníze. Oni jim normálně chtějí bouknout tu slávy, jo. Normálně, že Katar, který vlastní Paris Saint-Germain a já nevím, jaký kluby, že by si k tomu přibal slávy výměnou za to, že Emír tady bude jedna ze světovými lídrama a nechá si tvrdíka. Včele to jsem říkal já. Já jsem jenom rád, že na moje slova došlo, že Janek Kroupa si to vyšetřil, protože to přesně takhle je. Otázka, je, jestli jim to může podařit, když Katařani, Číňani vidí, že Petr Pavel je určitě nebude poslouchat toho nejedlýho mináře a tvrdíka. Snad i ten Katar tady má nějaký velvyslanství. Ne, on tady nemá, ale bude. A ještě k tomu snad má internet, aby pochopil, jak to tady teď bude udělané. Jo, jestli to nepochopí, tak Vráťa, Marťa a Jára si zase něco vyfakturujou. A když jsme u dalších fejků z hradu, jo. Fake z hradu je tady, že Vráťa Minář, ten lékař, někde z těch osvětiman, <laughs> řídí kancelář prezidenta republika ve, ve, ve prospěch České republiky, nebo že Marta Nejedlí je opravdový poradce, který to s náma myslí dobře. Pro ten samý seznam, který, jsme, který jsem citoval u toho článku Janka Kroupio, tak dával rozhovor nějaký bizarní, jak. Miloš Zeman je vizionář, jehož význam ocení až budoucnost jo, a takovýhle kidy. Tak dneska tady byl další fake v novinách. Prosím vás, Ivana Zemanová se setkala s Evou Pavlovou. Mediálně to vypadá tak, že <laughs> jako si předávají funkci první dámy, jo, že si říkají, kde je co, který spisy, od kterých charity a tohleto jakou záštitu paní první dáma Ivana Zemanová nad čím převzala, jestli by paní nová první dáma s tím jako nesouhlasila a tohleto. Pravda je taková, že Ivana Zemanová byla všechno možný, jenom ne první dáma. Já ji to jako nevyčítám, jo. Akorát ten velký fake spočíval v tom, že žije s Milošem Zemanem, jo. Oni se jenom omylem nerozvedli, to je jako celý. Miloš Zeman ve věku 59 roků, což mimochodem je o pět let víc než je mě teď, jo. Odjel někam na tu Vysočinu. Jo. A tam byl v jedna plus jedna. Bylo to tam strašně zakouřený, špinavý a tohle, to jsem vám říkal. Ani to vůbec fyzicky neumožňovalo to, že by tam Zemanová za ním přijela. Jo. No takhle, mohla tam přijet a zase hned odjet, jo. to tam jako mohla, ale ta domácnost opravdu nevypadala, jako že by se tam děla něco, něco, kromě toho, že tam Miloš Zeman chlastal, kouřil, Jed buček a čas od času za něm přijel Miroslav Šlo, Šlouf. To je úplně jako všechno. Jo. Určitě nežil s Ivanou Zemanovou. Upřímně řečeno taky ženská nebo chlap, který se vyprdne na svoji ženu s malou dcerou a odstěhuje se chlastat jako někam do garsonky na, ve Veselí na Moravě. No, to bylo jedna plus jedna, sorry, jo, takhle. Jedna plus KK, nebo dva plus KK, takhle. Tak jako nevypadá úplně jako na, na, odpuštění. Já si myslím, že to teda Miloši Zemanovi Zemanová nikdy neodpustila, proto spolu taky vůbec nežili, když byli prezidentský pár. Jo? To prostě takhle je. Miloš Zeman žil v Lánech, to víme, a Ivana Zemanová v Laubeho Vile. Jo? spolu jako nežili. Já jako nevím, jestli se Ivana Zemanová odstěhuje do toho baráku, který mu postavil Martě na jedlí, u minářem za čínský prachy v těch lánech, to nevím, ale osobně silně pochybuju. Ona na to taky dost prděla, zlí jazykové tvrdili, že jako je dost často pod vlivem, jestli je to pravda, to nevím. Já jsem ji opravdu dělal asi dvakrát v životě a to velmi krátce a myslím, že jsem s ní snad ani nebyl představený, takže opravdu nevím. Určitě se nezabývala ničím, co by jí bralo nějaký čas. Myslím, že na tom hradě neměla ani žádný personál, na rozdíl třeba od Dáši Havlový. Asi formálně ovčáček jako občas dal nějaký tweet, že podporuje nějakou charitu, ale i v té volební kampani vedle svého muže nestála. Byla tam jako první dcera, tak Kateřina, když na ní prasknul ten průser s tím porno natáčením, nebo co to bylo, kde ona byla v nějakém tom jako diváctvu nebo obecenstvu, nebo jak se to řekne, při jako souložení na jevišti, tak se taky trochu stáhla z veřejného života. A teď teda holky udělali, jako tady mají rakvičky a dortiček a, a nějaký makronky nebo co. A myslím si, že si to Pavlová mohla odpustit, že vyvolává ten dojem, že první dámy jsou super, není úplně nezbytně nutný. Ovčáček říkal, že paní Pavlová je Milá dáma, to napsal na Twitter. Jsem rád, že mi to říká ze ovčáček. Která... Tak a teď penze. Jo, Petr Fiala to má těžký. Jo. Stejně jako Andrej Babiš, který nastartoval tu spirálu. Jo. Spirálu čeho? Zadlužování. Takhle to je. Andrej Babiš prostě přidal strašně moc důchodcům, strašně moc státním zaměstnancům a, a půjčoval si na to. Ne, že by si ty lidi důchodci a státní zaměstnanci, což je jako miliony lidí, si to nezasloužili. Ne, že by ty důchody před nástupem Andreje Babiše, a on se stal ministrem financí v roce 2014, jo, v té sobotkové vládě, si to nezasloužili, ale to tempo bylo strašně vysoké, no, což vedlo k tomu, že za době Andreje Babiše jsme se strašně zadlužili, no, zhruba o bilion korun. A teď je to tak, že Petr Fiala je před těžkým úkolem. Jo? On to musí snížit to tempo. Tu křivku zadlužování jako sploštit. Jo? A neví kudy na to, jo? protože bez toho aniž by sahnul na ty důchody, se to nedá udělat. Jo? Všechny ty Kdy o tom, že se propustí zbyteční státní úředníci, anebo že politici budou mít nižší platy, to jsou takové jako balónky, které jsou neproporcionální. My musíme ušetřit stovky miliard, a mluvíme o stovkách milionů. Jo, to spolu nesouvisí. Ano, já vím, to je takový, jak jsem se tady vždycky stekal, že a, řešit jídlo v poslanecké kantýně je blbost, že nechápu, proč ten řízek tam nestojí, já nevím, 120 korun jako v normální restauraci tehdy, jo. A, ale 60 nebo 40 nebo 30 nebo kolik tam stála, zbytečně tím běsní lidi, jo, který když jdou na řízek do restaurace, tak stojí 120 korun poslanci, který mají 100 tisíc platů, mají za 30. To samozřejmě lidi na sere. A stejná logika je u těch debat o tom, že ty politici budou mít menší platy, jo, že si jich vzdají, nebo budou mít jako o 30% menší plat a že tím jako ušetříme. To samozřejmě neušetříme, bez toho aniž bychom sáhli na ty důchody. A platy ve státní správě to nejde. A protože je inflace, tak se vybírá těch daní víc, no, protože se to DPH je vyšší. Akorát ty valorizační schémata, Právě kvůli té inflaci jdou ještě rychleji. Takže se na ně musí sáhnout. Jo. To nejde. Jo. To nefunguje spolu. Ale samozřejmě důchodci si zvykli na tom, že jim ty důchody dramaticky rostou. A teď vláda dneska schválila to, že se to sníží, to tempo. No a samozřejmě, že je to politikum. Andrej Babiš říká, že, že vláda zažije peklo, jo. že obstrukce a tak dále budou, budou nekonečné. A teď je to boj s časem. Vláda má měsíc na to, aby to zvládla, aby to prošlo parlamentem aby to podepsal prezident. Jo. Když to nezvládne, tak se to neuveřejní ve sbírce zákonů do 21. března, což je hraniční termín hraniční termín hraniční na to, aby to mohlo platit od června. Rozumíte? A jestli to nezvládne, tak na, na, na úspory zapomeňte. Jo. Pojede to v mantinelech toho, jak to nastavil Andrej Babiš. A to tempo zadlužování státu bude stoupat. Hele, zatím dobrý, jo, ale je to taková logika, jako když ten blbej vtip, jak chlapík vyskočí z 25. patra a u 10. patra říká, zatím dobrý, zatím mě nic nebolí. To všem neznamená, že za 10 pater ho to bolet nebude. Rozumíte?